Ale mě aspoň neotravuje, a nikdy se mi nestalo, že by nám... Já říkám, že ona to tam chtěla, ale zase to nazvírám na kyžele. Nevím, jak to funguje. Jak to nejde na loci? Bojím se, že to zakáže na překladem já... Prosím, tak rychle, takže to je docela problém. A říkám, stačí to, že jsem na podlaze on chytne v tím chlazený. Takže jak je takovýhle teplo, tak... Nebo si takový francouzský malůk, jo? Zastavuška! Je tady, vole! Ježil si to! Ale nějaký díkej, to se mi nezdá. Má jak Škodovka s děravým výkukem. On mi tam dal zpátky výkuk, nebo co? Dobrý. Komplik, jo? Jo, musíme jde. Engik. Tak už je pod vlivem, vole, ten už nemůže vidět. No, říká, že si musí půjčit nějakýho zárohraba. Jsem vykuřovat střel, to. Podívej, jak to